moc vítám dneska u takového speciálního videa. Mám tady takovýto obrázek koně a je to teda obrázek, který má takovéto čísilka na sobě. Takovéhle barvičky mám tady. Takovéhle barvičky. A těma barvičkama budeme právě vybarvovat tenhle ten obraz. Přiznám se, že nejsem žádný umělec, ani nějak umělecky nadaný člověk, ale malování obrazů podle čísel je pro mě hrozně relaxační, protože člověk se soustředí jenom na to malování a vypouští takový ty starosti všedního dne. Člověk nemusí na nic myslet, jenom prostě se soustředí na to, aby správně vybarvil políčko určitou barvou. No a když už člověk vlastně takovýto obraz nakreslí, tak je skvělé, že si ho pak může někde pověsit doma. A proto mám i ráda takovýto obrazy. Vždycky si vyberu nějaký obrázek, který by se mi líbil, třeba do chodby, a potom si ho vlastně vymaluju. A každý takový ten obrázek je svým způsobem unikátní, protože samozřejmě nikdo asi nekreslí úplně tak precizně, aby třeba nepřetáhl, nebo aby úplně bylo všechno tip-top. Takže svým způsobem je ten obrázek vlastně takový originál. Tenhle ten koník, co jsem si teď připravila, tak je takový jednodušší. Jsou tam velký políčka, takže člověk to asi bude mít v celku rychle. Mám i takové obrazy, které jsem teda kreslila hrozně dlouho. Měly vyšší obtížnost a to byly takové, že ty jednotlivé políčka s čísly byly fakt jako miniaturní. Takže člověku opravdu dlouho trvalo, než se mu podařilo všechno vybarvit. Ale ten výsledek stojí za to. A jak říkám, pro mě je to fakt super relax, kdy člověk vypustí a fakt se soustředí jenom tady na to. Musím se přiznat, že hodně jsem teda malovala, když jsem studovala vysokou školu a člověk tam právě měl stres, takže od učení si odpočinou, vypnu hlavu, to byla super volba. Taky se mi líbí, že tyto obrazy vlastně buď to si vyberete z nějakých motivů, nebo dneska už se dá dokonce i koupit obraz, který vám navrhnou podle vaší fotky. Takže se dá klidně třeba rodinka nebo nějaké oblíbené zvíře nechat natisknout na toto plátno a pak si ho můžete pěkně vybarvit podle čísel. Takže dneska už fakt jako se dá vymyslet ledacos. Tak, já jsem k této sadě teda dostala už připravené barvičky, které jsou očíslované. Na tomto obraze jsou taky různé čísilka a políčka, které teda se budou vybarvovat. Že jsem teda k tomu obdržela takovéto 3 štětečky. Jeden nejmenší, střední a druhý největší na takové ty velké plochy. Tak já myslím, že bychom se mohli do toho
barva. Tak vezmu si asi tady tento nejmenší a zkusíme teda něco vybarvit. Přichystala jsem si tady i vodu. Tak. A začala bych nějakou barvičkou, která bude třeba tady 9, takováto. Přiznám se, že teda tady ten obraz jsem koupila v Actionu. Od nich jsem teda nikdy obrazy nekupovala, toto je poprvé. Stálo to asi 120 korun nebo nějak tak. Takže úplně super cena. A uvidíme, jak se mi teda s tím bude tady tento obraz kreslit. Jako první jsem si vybrala číslo 9. Takže se podíváme, kde tady 9 máme. A už tady vidím. Musím teda říct, že ty barvičky jsou moc pěkné. Měl by to právě být takový neonový. Trošku. Ten koník takový trošku fantasy. Tak. Ty barvičky se mi zdají takový trochu řidší. Takový méně krycí, takže možná bude chtít ještě jednu vrstvu. Totiž nemám ráda, když tam pak prozvítají takový ty číselka. Mám ráda, když je to pěkně zakrytý a nejde to moc poznat a vidět. Takže uvidíme, co nám to tady udělá. Takže kreslíme teď číslo 9. 9. Tady ještě vidím 9. Tak. Jsou tady takhle ty nostry toho koníka. Tak, na nostry tady koníka. Takhle. Myslím si, že tento obraz bude rychle v celku. Protože má ty políčka fakt tak hodně velký. Já už jsem teda vybarvila obraz, kde byly koně. Potom jsem měla ještě jeden obraz. Tam byla zase kočka s motýlkem. No a mám teda ještě jednu kočku s ptáčkem a mám ještě rozkresleného ježka. A ty obrazy jsou teda trošku složitější, takže tam mi to docela trvá. Tak, tady máme ještě políčko 9. A tady taky. No a koukám, že teda tady to nemají úplně dobře udělaný. Ještě než člověk neví, kde to políčko vlastně končí. Že tady takhle. A trošičku to políčko už není jakoby ukončené, najednou tam je jiné číslo vedle toho. Tož by asi nemělo úplně být. Ale tak co bychom chtěli, že za 120 korun. 120 korun, no to myslím, že tak nějak stálo. Takové ty už jako sofistikovanější obrazy, tak ty myslím, že jsem kolem pár stovek kupovala, no. Tak. Uvidíme, jak to nakonec bude vypadat. Zatím jsem si teda vybrala takový menší políčka. Které je potřeba kreslit precizněji. Ale já radši začínám vždycky tím v uvozovkách horším.
devítka. Trošku mě mrzí, že ty barvičky nejsou lépe krycí. Jsou takové fakt jako vodové, no. Bude potřeba si ještě jednou to přetřít, až to zaschne. Ještě jednou vrstvou. Ale to nevadí. Tak, devítka. Je tady ještě. Tak, číslo 9. Tak doufám, že se vám bude líbit toto video. Je to takové relaxační, kdy člověk vybarvuje. Tak. Tak, číslo 9, 9, 9, 9, 9, hledám ještě. Tak, hledám ještě to na číslo 9. Tady někde v této části. A tady jsou nějaké asi kytičky. Proto nějaké kytky. Tady jsou nějaké kytičky, tak ty asi budou červené. Takhle. Tak, červená. Červená, červená. Taková ta kytička. Tak, to bychom měli. Tak, ještě hledám teda tu devítku. Než se pak třeba přesuneme k nějaký jiné barvě. Ta devítka ještě tady takhle, takže to určitě taky vybarvíme. Psali, že to má být takový neonový, tak jsem právě zvědavá, jak to pak ten výsledný obraz bude vypadat. Jestli to opravdu bude tak jako působit neonově. Jsem na to zvědavá. Vždycky jsem kreslila takové klasické obrazy. Takové realistické spíše. Tak, tady máme ještě taky tu devítku. Tak, čup, čup, čup. Tak. No, teď už tady nějak moc tu devítku ještě nevidím. Tak se přesuneme na nějakou jinou barvičku. Se teda přiznám, že mě vždycky baví to střídat. Tak, já si tady ještě očistím štětec. Ať ta červená jde pryč z toho. Tak. No. Koukám, že jsme toho ještě moc teda nevybarvili. Ale to nevadí. Aspoň nám to dále vydrží. Číslo 10. Tak to je moc pěkná tato barva. Čemu tady takhle z rohu. To je pěkná, moc pěkná barva. A to moc teda se přiznám, že zelenou nemám ráda. Mám ráda samozřejmě přírodu, zeleň, to jo. Ale jako barvu, že bych si vybrala jako oblíbenou zelenou, to ne. Ale tady ta je teda moc pěkná. Ta se mi teda líbí. Tak, tady máme ještě 10. 10. Tak. Tady tak musím opatrně, tady už je ta černá barva. No, tak zatím to teda vypadá moc pěkně.
že se vám to bude líbit a že vás to bude bavit se mnou kreslit. Tak. Tak, tady máme trošičku zelené barvy. Tak, tady taky ještě. Tady taky ještě přidáme. Tak. Pěkné. Pěkné. Tady máme taky takovou barvu, ještě 10 zelenou. Možná by to chtělo i takový jemnější štětec. Budu muset když tak přinést ještě. Protože na některé tady ty malé místečka bych řekla, že ten štětec je moc hrubý. I ten nejmenší, co tady i ten nejmenší, co tady k tomu balení vlastně dali. Tak bych řekla, že určitě by se snesl ještě nějaký menší. Je to takový preciznější. Tak, tady máme ještě jedno takový velký políčko 10. Tak, to bychom si taky mohli vybarvit. Takhle. No. To vypadá taky moc dobře. Taková to zelená barva tady. Taková trošičku příroda asi zelení těch kytiček. Jo. No, tady jsem trošičku moc, mi to trochu nepovedlo. Ale to nevadí. Jak říkám, každý ten obraz je takový unikátní. Tím, že to člověk nikdy nevymaluje úplně tak precizně, jak by měl. Takhle. Čup, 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 čup. Čup, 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 čup. Čup, čup. Tak. Aha, tak to pokračuje ještě tady takhle. To 10. Tak to musíme takhle hodně opatrně. Tak, dobré. Tady tak to ještě vybarvíme. Super. No, tak. Takže to jsme tady vybarvili takhle zelenou. Koukám ještě, kde je tady ta 10. Kde ještě bychom to mohli vybarvit. Tady. Ještě tady takový políčko. Čas člověk vždycky hledá, než něco najde. Tak, tady takhle máme ještě tu 10. Ještě tady tak. Tak pár políček jsme tady vymalovali. Jsem moc ráda, že jste si pustili tohleto video. Pokud se vám bude líbit takové to moje kreslení plus povídání, tak mi dejte vědět do komentáře a určitě natočím další díl. Moc vám děkuji za podporu a určitě se zase brzy uvidíme u dalšího videa. Mějte se moc hezky. Ahoj.